Darku? Nazdar. Počítám, že policajti ti napichli mobil, viď? Což je mi úplně jedno. Holky jsou se mnou. Dalo práci je najít, ale mám je. Co sakra chceš? Ale nekřič na mě. Promiň. Je to úplně jednoduchý. 20 000 eur. Víc nepotřebuju. A kde mám vzít pro boha tolik peněz? To je mi úplně jedno. Buď se od prapce, ne? Určitě je zazobaný. To je více jak 500 000. Ty neumíš zdravit. Ahoj. Nazdar. Čestmíre, ty jsi tam taky. Ano. Ještě někdo? Ahoj, Darku. Prosím tě, rozmysli si to. Ohrožuješ svoje děti. Buď ticha. Co bude s těma prachama? Darku, ale já tolik peněz nemám. Ale my jo. Ne, Čestmíre, to ne. To nejde. Ale ne. Chci eura, jasný. 20 000 zítra ráno. Darku, já nevím, jestli budu schopný do zítra takovou částku vybrat. Já ti věřím. Zavolám v 10, teď jsou peníze připravený. Jestli jenom něco naznačíte policajtům, s holkama se rozloučte. Darku, prosím tě, neubližuji jim, to přece není možný tohle. Můžeme holky slyšet, aby jsme se přesvědčili, že jsou v pořádku? Jsou. Pane bože, holčičky moje, on se úplně zbláznil, co když jim něco udělal. Ne, neudělal.